Nazdar stavitelé! Vítám vás u dalšího dílu stavitelů v akci. Dneska uvidíte zase něco, co jste ještě neviděli. Za mnou se chystá obrovské množství techniky a bude tady probíhat taková hodně exkluzivní pokládka. Pojďme na to. Vy, kteří můj kanál sledujete pravidelně, tak už je vám asi jasné, kde dneska jsou. Probíhá tady pokládka finální vrstvy asfaltového povrchu na brněnském okruhu. Chlapi už mají všechno nachystané. Probíhá tady společná fotka před začátkem prací. Tady vepředu už je přichystané obrovské množství aut. Přijíždějí furt další a další. Chlapi to mezi tím vepředu chystají finishery, bešikry. Tady to pomalu najížděá a chystá se to na pokládku. 6 válců bomak, ti budou samozřejmě hutnit položený povrch. A tady neskutečná kavalérie. Trojce finisherů Fegele 1800, pomlčka 3i. Ke každému finisheru před ním jede překládací vůz, takzvaný bešikr, a jezdí tady nějakých zhruba 20 souprav, které točí a balenů, soubalovných štrabaků, krlicách. První auta už sypů, jdeme se na to podívat dopředu. Překladač to automaticky háže do vložené násypky finisherů. Nainstalovaná tady. To tady sypů. Veškerá balená se vozí v teplně izolovaných soupravách, takže návěsí a osmikolky jsou seřazené všechny tam vepředu. Soupravy jsou teplně izolované, nejsou vyhřívané, jak se často říká, a milně si to lidi myslí, že ta korba je vyhřívaná, ale jenom teplně izolovaná. Chlapi začali dělat na cílové rovince. Řeknu vám, to je jako koncert techniky. Já mám normálně husí kožu. Tady ty válce, jeden za druhým, jsou osazené monitoringem pojezdu a pokládky. Tomu nám řekne později něco pan Ota od Fegelu. To jméno vám určitě něco říká, jestli jste viděli video z Baumy. Je tady neskutečné množství lidí, 4, 5 fotografů, nějaké 4 drony, takže dnešní natáčení bude hodně zajímavé. Hlídá se tady vodorovnost, kvalita povrchu, tady se kontroluje zhutnění povrchu, jestli to dobře pamatuju, ze školy a z našich pokládek. Už odjelo nějakých 6-7 aut.
vidíme tady v násypce, když to letí z návěsu ven. Vidíme tam kolegu, který měří a kontroluje teplotu. V podstatě každá fůra se musí takto zkontrolovat, zaevidovat, aby byla garantovaná kvalita, jaká má být. No, takže finisher, ten jede pořád krásně plynule dál. Všechno tady to takování s autama přepává ten pešítko nebo překladač. Protože když by ten finisher, když by to najelo do toho finisheru, tak jako náraz to není, ale už to tam teoreticky je poznat. Ten v podstatě furt plynule krásně jede, bez zastavení, dělá krásnou homogenní rovnoměrnou vrstvu. A protože ten materiál z toho návěsu vypadne tak jako všelijak, říká se, že dole je to hrubší, nahoře je jemnější, jak to jede, tak se ty hrubší zrna strásají. Ten bešík, ten překladač, ten to v podstatě promíchá a už homogenizovaně dává do násypky toho finisheru. Strašně se mně líbí, jak tady jezdí ty válce, vždycky v tandemu, takže dva za sebou. V podstatě dojedu k finisheru, tam se mírně natočí, dojede zase zpátky na tu štreku. Na kabině mají všechny válce monitoring pojezdů. Jo, teď se natočí, aby tam nebyla příčná nerovnost, nebo podélná, teďka ani nevím, spíš podélná, a jedu zpátky. Co jsem si všiml, další dobrá vychytávka, tady na překladači trafy mají hadicu, navíc přikávání té násypky, aby to tam nelepilo, tak to má přímo vyvedené, tak to nastrojí. Kolega má vysazenou sedačku do boku, aby pěkně viděl. No a možná si říkáte, jak je uděláme, že finisher jede furt stejně za tím překladačem. To uvidíme tady. No, finisher má na sobě takový držák, překladač, to má drátek a takové čidlo, nebo jak to mám říct, pořád udržuje stejnou vzdálenost mezi sebou. Na finisheru potom máme osazený zase systém multiplex, což je jedno čidlo, druhé čidlo, to je na tom pobočku, po kterém jede. Tady máme, kde to máme, třetí čidlo, to monitoruje ten finální povrch, aby to bylo krásně rovné. Jo, to dělají ty dva boční finishery, tady ten vlevo a ten druhý vpravo. Zase krásná souhra zpátky jde na vibrací. No a tady ten si bere výšku vlastně už z toho hotového povrchu, ten tam má klasicky jenom jedno čidlo. Jo, aby to pěkně navazovalo na ten pravý a levý povrch, tak to má udělané tady takto. Jestli chcete pár vět odborně, tak to nám řekne prodejce Wirtgenu pro Českou republiku, pan Ota. Tak dobrý den, moje jméno je Martin Ota, jsem zaměstnancem firmy Road ČR, výhradní zastoupení pro celou skupinu Wirtgen Group. Dneska jsme teda tady na Brněnském okruhu, pokládáme hlavní trasu závodní dráhy. Jelikož závodní dráha je projektována na 300 km/h, je zde vyžadována extrémní přesnost. Při pokládce tady používáme plnící vůz MD 3000-2, který je zde proto, aby nákladní vůz, který přivez obalovanou směs, neměl přímo kontakt s pokládkovým finisherem a aby mu dodával tu směs plynule. To znamená, to vozidlo, který přiveze ten materiál, může trochu přibrzdit, trochu vybočovat a tyhle nerovnoměrnosti se nepřenáší na ten stroj, který pokládá.
hlediska nivelace používáme tady na 9 metrech snímání tříbodovou multiplexovou latí, která zabezpečuje na 2 předních bodech snímání původního terénu a vzadu jeden referenční bod, který ten stroj přepočítává tyto 3 údaje, z toho dělá průměr a upravuje podle toho finální výšku. Prioritou tady není hutnění, ale je tady rovinatost, právě kvůli zmíněné vysoké rychlosti. Ten prostřední finisher průměrovací rámy nemá, ten pouze snímá aktuální srovnaný povrch na levé a pravé straně za tím svým kolegou. Dále všechny 3 finishery nesou systém sledování od firmy MOBA, to znamená, je tady road scan pro skenování teplot, je tam GPS pro pozici a je tam meteostanice, která snímá obecně počasí, rychlost, směr větru, vlhkost, tlak okolního vzduchu. Ty válce potom musí ten povrch zhutnit, aby byl únosný a aby taky vydržel, aby byla delší ta životnost. Vzhledem k šířce, která tady je, jak už bylo zmíněno, 15 metrů, a k pokládkové rychlosti, která musí být minimálně mezi 2 a 3 metry za minutu, aby jsme zabezpečili tu správnou rovinatost, tak za každým finisherem musí jezdit 2 válce pro to hlavní fázi hutnění, takže tady vidíte 6 válců a dále za nima potom jezdí na konci 2 válce, které jsou větší kategorie, mají větší běhouny a jsou těžší, mají větší průměr běhounů a ty mají za úkol ty drobné nerovnosti, které vzniknou tím postupným přejížděním těch válců, tak se snaží dožehlit. Takže ty poslední 2 válce už nemají za úkol hutnit, ale zase opravit tu finální rovinatost zpět. Když se podíváte na všech těch válcích, uvidíte na střeše zase GPS anténu v půlce té střechy a uvnitř každého válce uvidíte tablet, displej, takže každý ten strojník vidí, kolikrát byla ta daná plocha v kterém místě poježděná a snaží se pojezdit tu plochu všude stejně. Úklovka inženýrských staveb, termonávěs, Mailer Keeper. Tentovalý do Bešiku, jak už jsem říkal několikrát. No a tady vidíme dopravník toho našeho překladačů, který to teda sype tady do té obrovské vložené násypky na finisheru. Vidět, že tam pořád má prostě zásobu. Priorita tady u těch prací vidět, no, nezastavovat, jet, protože v momentě, kdy ten finisher zastaví, tak už tam vzniká nějaká mikronerovnost v řádu třeba milimetrů, což samozřejmě nikdo nechce. Takže proto je tady i ten překladač, který v podstatě tvoří, jo, tady vidíme nějakou zásobu, a další obrovská zásoba je vzadu, tady v té násypce finisheru. Ten princip je v podstatě jednoduchý. Na všech dálnicách a silnicách první třídy, myslím, že už je to v požadavku, valit to přes ten vešikr, aby byla samozřejmě dostatečné množství aut, což jak vidím tam vepředu, tam čeká v řadě teďka nějakých 3 tridemy, 1, 2, 3, 6 návěsů, 7, nějakých 10 aut, což samozřejmě taky se často nestává. Tady je to perfektně zorganizované, a to, že se Bolená vozí z Krlic, což je v podstatě přes celé Brno, tak ta zásoba aut, tento materiál je tady perfektní. To jako, co málo kdy vidím. Tohle to násypky Bešikru, ten nemá naklápěcí boky, ale ten předek, si to přiklopí k sobě. Tady před náma už sype Volvo od Šrabaku. Sype a přitom nemá korbu nahoře, to čumíte, co? Tady přijíždá další kousek. A toto jsou fakt zvědavý, jak to bude fungovat. O tom jsem taky mluvil na videu Paumě. Jsou totiž auta, které nemají korbu sklápěcí,
ale mají výtlačné čelo. Když teďka tady dole otevře do té korby, tak to si počkáme. Jo, zároveň otvírá je vrch. A teď z toho krásně vyjíždá a padá to dolů. Kolik to máme? 173. No, tak jak má být? Krásné čísla. Děkujeme za spolupráci a za ukázání. No a tady mrkneme ještě na ten systém toho čela. Jo, tady. Uvidíme, jak to tam tlačí do té korby. Tam, kde nemůžete sklápět kvůli nadzemním překážkám, třeba jako tady billboard, nebo ve městě elektrika, stromy a podobně, nebo když se dělá v nějakém čikmém kopci, kde by hrozilo, že se auto převrátí, tak toto je perfektní řešení. Tak, máme tady to čelo. Jo, nahoře je takový rozsláčecí trojúhelník, nebo jak to mám říct, který je vlastně spodek toho dna. Tady to dotlačí až na kraj té korby. Tak mává, čelo se zasunuje zpátky do korby, člověk to zavřel a jede znova na loži. Překladač, jak jsem říkal, zavřel to směrem k sobě, bloků návěsem šmicem, to jsem ani nevěděl popravdě, že šmic dělá termonávěsí. No a já se ještě vrátím, už jsem tady točil frézování zhruba 2 týdny zpátky, takže na to určitě mrkněte. Jednou pár zajímavých informací, protože plno lidí to pořád nepochopilo, už tak čtu komentáře na Facebooku a podobně. Takže délka okruhu 5,5 km. A i ta pokládka má být dokončená začátkem května, takže od druhé půlky května by měl být okruh v provozu, což řekl tiskový mluvčí, to jsem si nevymyslel. No a všechno se to dělá vlastně kvůli konání velké ceny MotoGP, která po několika letech bude zpátky v Brně, konkrétně 18. až 20. července. Takže v podstatě pro toto všechno teďka tady probíhá tato neskutečná akce. No je zážitek tady sledovat nejenom ty stroje, což tady ta souravá minimum, nevím teda, jak je to opravdu tady, ale na silničních stavbách je na nějakých 150 stupňů. Takže chlapi, co tam teďka, vlastně když to dával do té násvětky, tak to mělo 170 stupňů. A ti lidi jsou tady v tom celý den, tam borci prostě v tom místě, to je masakr, jako toto vydržat. Takže podívaná jako, jsem to říkal asi mockrát, ale neskutečná. Kdo viděl dílo frézování, Skanču jistě poznává. Tady 560 od Kuby Havla. Vzadu další, na číslo jsem se nedíval. Souprava od Luďka Válka. Obě dvě termonávěsem a Schwarzmiller. No jak to tady vidíš, Trabak? To nám řekne stabilní vedoucí pan Igor Jančák. Toho teda obdivuju, ten se tady za celou dobu nezastavil. Na mě neměl úplně čas. Přichomítl jsem se k rozhovoru novinářů, tak si ho poslechneme. Jedeme rychlostí 2,7 metrů za minutu. Rychlost je daná tím, aby nám stíhala vyrábět naše obalovna.
musíme pořád držet konstantní rychlost. Každé zastavení rovná se hrb na dráze. Nejproblematičtější místa budou potom denní pracovní spáry, takže předem byly přesně stanovené a odsouhlasené, tuším, s FIMem, kde budou denní pracovní spáry. Ta nesmí být před zatáčkou, kde je nějaké klopení, takže tím je daný denní postup. Dneska bude v plánu jet od nuly, což je startovací čára, po kilometr 1,25. Druhý den v sobotu je 1,5 kg utáhnout. Tunově, jestli vás to zajímá, tak dneska je to nějakých 1800 necelých tun. Na celý okruh padne tady této směsi 8000 skoro, jako 7900 tun. Tu podkladní, která byla ve 2,5 cm, teď je postříkaná spojovacím postřikem a to bílé, co vidíte, to je vápno, vápený hydrát, tak, aby se to nelepilo na kola. Že to je ochrana toho spojovacího postřiku. Pod tím je černý klasický postřik. Každou minutu při té rychlosti to polkne 4 tuny balené. Za hodinu máme 240 tun, spotřebuje tady ta pokládková četa. To tady stojí předzásobené autem. Využíváme dny, kdy je jako prodloužený víkend, protože jinak se sem dostat, to je porov. Všechno je snímané termokamerama, takže předtím, než auto vysype, tak je tam náš pracovník, který změří teplotu, kdyby byla nízká, posílá pryč, když vysoká, tak zase hlásí. To není jenom tady práce, další pracovníky máme na obalovně, to je ta příprava, kde to míchají, kde je to samé. Pak zase proběhne skenování a softwarové vyhodnocení celé plochy jako celku. Takže není to na cestách, normálně vidíte auto, že jezdí za sebou s kolem, které to měří. Tady je to všechno už digitálně měření. Stojím na místě obsluhy na finisheru. Tady krásně jde vidět ten multiplex, jo, jak to ještě je ten povrch za finisherem. Tady je ten road scan, kdy tady vidím teplotní kameru, GPS-ková anténa, abych viděl polohu a meteostanice. No, obsluha, ta si dělá svoje. A tady mám vyhodnocení toho road scanu. Toto je vlastně položený povrch. Tady vidím teploty, kdy tady je 190, tady je 120 stupňů. A tady mám vlastně ten povrch za tím finisherem. A jak to postupně jede, tak se to postupně načítá. Pak to uloží nějaký úsek na flešku, která je tady, pak se to načítá zase od znova. Takže teď vidím, že pro teploty mám tak tolik, co mám jet. Úplně barevně to nerozeznám, ale je vidět, že ty okraje už mají teplotu nižší. Tady vidím tlak, teplotu 31 stupňů, vlhkost 25%, rychlost větru 4 km za hodinu. Takže mám tady v podstatě kompletní monitoring počasí a povrchu ten pokládky. Jako masakr. Myslím si, že v Česku je to použité teďka poprvé. Tady ještě systém strobaků. Mě za to nikdo neurazí rucí, ale mám tady napojení na systém, který je v obalovně. Že dneska se má vypalit 18 tun. Už se vyložilo 669, takže ještě zbývá nějakých 1250 tun. Tady mám každé auto. Konáš 20 tun naloží, příjezd na obalovnu, příjezd finisheru, prostě každé auto je tady zaevidované. To je masakr. A vím, že Strabag tady na to celkem dost šlape, aby to bylo všechno kontrolované, navěšené a zaznamenávané. Přijde technologie, tým, další věci. To je Strabag jako asi nedá se dá říct. Tady nám přijíždí u další válce, takže vám ukážu na kabině GPS-kové antény, až přijede blíž. Jo, tady to vidím, abych viděl polohu
kolega tady měří, měl jsem pravdu, míru zhutnění toho finálního povrchu. Tady už jezdí ty těžké 16-kilové silniční válce, ty už v podstatě jenom hladí a ten povrch. Tam ty menší ty váží a nějaký 11 tun. Jo, takže dá tam tady tu mašinku v určených místech, směří ty hodnoty, píše samozřejmě do protokolu, aby to bylo všechno pro kontrolu zaznamenané. Plus se tady měří ta příčná a podélná nerovnost, což byl teďka kolega ze 4metrovou hlatí. Něčeho takového se člověk zúčastní jenom párkrát v životě, někdo vůbec. Já jsem měl to obrovské štěstí, že jsem se tomu přichomítl. Jestli se vám video líbilo, klasicky lajkujte, sdílejte, ať se to dostane i mezi další stavitele. Jestli vás něco zajímá, pište dolů pod video, když budu vědět, odpovím, případně dozjišťuju. No a mějte se pěkně, ať to pičí z pohraničí.